Takže čau lidi, já vás zdravím u dnešního videa a dnešní video je tady FC Mobile a jak si můžete všimnout, můj tým má 117 overload tým, pojďte se podívat na moji změnu. Je tady novej Peter Crouch, třeba vylepšený Dalglish na 118, Beckham na 116, Chuli na 117, Schmeichel 117 a novej Cordoba na stoperovej. Jak si můžete všimnout, získal jsem Crouche za šardy, vám to tady ukážu, vzal jsem si ho, tady je to vzaný, a v tomhle víku, neboli v tom víku 1, Liverpool si vezmu ještě Kewella. Harry Kewell má nastřelený staty docela dobrý, 113 overload místo Yildy se 111, to bude dobrý vylepšení. 300 šárdů už jich mám, budu mít 130, protože ještě jednoho hráče můžu i stěhnout, ten je za 30, takže jich budu mít 130, no a vezmeme si ho třeba v nějakém příštím, anebo ještě v nějakém jiném videu, to nevím, ale každopádně v nějakém videu si ho určitě vezmeme. A Crouche jsem chtěl natáčet, jenomže jsem na to zapomněl, ale jen omlouvám se, že jsem to nenatáčel hnedka ve čtvrtek, já jsem neměl čas, takže to natáčím až teď v sobotu, ale to nevadí, můžete se podívat, jsou v Real Madrid Week, jsou na střelení karty 115 R9, 115 Beckham, 115 Casillas, 115 Luis Figo a 115 Raul. Možná si říkáte, Fando, ale proč si vezmeš 114 Viniciuse? Protože mně se na něj nechce šetřit šárdy, takže si radši tady vezmu 113, jenom o jeden rating horší, ale stojí o 900 šárdů méně, takže si radši vezmu toho Kewella. A můžete si říkat, proč má jenom 180 gemů, řeknu vám to úplně jednoduše. Ve čtvrtek jsem se přihlásil, dostal jsem 12 000 gemů, koupil jsem si Daily Bundle. Nepadla mi animace a potom mi Štěpán neboli editor posílá fotku, jak mu padlo z tohohle peku 115 Luis Figo, říkám si, dělá srandu, ne? Jsem to koupil a nepadlo mi absolutně vůbec nic, říkám, tak díky EA, no. Tak se mi to prostě mi nic nepadlo a zapomněl jsem to natočit, bohužel. No, co se dá dělat? Ale jak jsem sliboval, že za 50 lajků koupím ty FC momenty v tom videu, tak Jánek, tak jestli to tam bude, tak já stejně nic nekoupím, protože nechci utrácet do her, to snad chápete. A teď si můžeme říct, kde jsem získal toho Cordobu. Řeknu vám to jednoduše. Šel jsem do extra timeu a tady je ta nová věcička, tohleto Start Scout. A tady jsem si to vzal. Padla mi tam 113 karta Peter Schmeichel. Jenomže já už Petra Schmeichela 113 v bráně mám. A mám ho vylepšenýho na 117. Tak jsem ho exchangenul zpátky do extra timeu. Exchangenul jsem tam další hráče. A včera jsem tam měl 112 Cordobu a 113 Schmeichela. To je jako fakt hustý. Tady si můžeme odkrýt třeba jedno políčko, Liverpool tým. Tam může být maximálně 113 Isaac, 113 Robertson, 113 McAllister. No, tak asi tohle se mi stalo, no. Jsem vám chtěl říct, abyste věděli, jak to, že jsem získal takhle dobrý tým. No, a tenhle vík vám chci ještě ohodnotit. Tady si dáme vík 2. Za mě tenhle vík si zaslouží palec nahoru. R9, skvělá karta. Beckham taky, Luis Figo taky, Casillas taky a Raul taky. Tak ještě vám to shrnu, co jsem říkal v tomhle videu. Vezmu si Kewella za 300 šárdů v nějakém dalším videu, v příštím videu nebo až v dalším videu. A tenhle vík je fakt jako dobrý. Takže to jsem vám chtěl říct. Doufám, že napište mi do komentářů, pošlete tam smutnýho smajlíka, jak jsem unlucky. Tak jo, tohle je pro dnešní video všechno. Tohle jsem vám chtěl říct, ohodnotit a tak. A v dalším videu se vidíme. Dejte like, odběr a čau.